No, zase dvě cesty, jedna nahoru, jedna dolů. Já to vemu tou dolů. Ta vede nakonec do slepa, to už je to zase ten slepej design, že jo? No, samozřejmě, že ne. To vede do dvou směrů, dolů, nahoru. Tak ještě se podívám do tamtý. Jestli to náhodou nebude buď stejný, anebo jestli to se nebude spojovat. Sakra, to je ale velký komplex tohleto. Kůží mám furt nula. Už mi asi docházejí pochodně. To je nějaký prokutatelný. Co to je za točitý schodiště tohleto? To vede nahoru, to je blbý. No i když úplně nejradši bych teda vylez nahoru. A šel dát diamanty domů. No, prosím. Už můžu zase trošku nabrat uhlí. A hele. Tak o té chodbě, který jsem si nemyslel, že bude slepá, tak slepá je, a naopak. A ještě tady. No. Tak za chvíli mi bouchne krumpáč. No za chvíli. Ještě o přes půlku. Už trochu předbíhám. No, zajímavá točivá chodba. Zajímavý design. No. Jak to, že jsem tamhle nechal železo? Co to je za moresy tohleto? Co? Tak a teďka jdu sem. Tohle tady překáží. Kostlivec. A teď nahoru nebo dolů? Vemu to nahoru, protože vždycky bych šel dolů. Tak, to je logika. A tady navíc slyším nějakýho kostu někde. Tuhle vodu ale ucpu. Ha! A ještě jednu. Musí mě prostě trefit. Prostě musí. To je zákon. Kostlivcový zákon. Proč mám zase v ruce tady ten humus? To tam radši nebudu mít nic. No, tohle ucpu. A je klid. Dej to sem. Tohle si vykopu. A to se zase dělí na dvě. To je materiál. Trošku to tady zacpu, by neřekli. Tady si označím příchod. Tak, tady jsem přišel. Teďka to vemu buď tam. A nebo sem. A já to vemu tam, protože to je nějaký úzký a mohlo by to brzo skončit. Ale nezdá se. Jako bych tady vůbec nic netěžil. Zahladím stopy. No, to už si nechte. Co na stropě, na který obvykle zapomínám, není. Tak.
Tam se něco děje. Vypadá to tam nějak do vršku. Je. Kolik mám zlata? Jednak málo, jo. 32. No, ale ten krumpáč pomalu, ale jistě dodělává. Hej! Taková pastička tady na mě. To víš, jo, to by se vám líbilo. Tak. No, co řeknete teď? Tudy jsem přišel. Aha, takže to asi zničím. Protože sem se podívám. Nic. Zase tři chodby. To je rozvětvený jako blázen. Zlato, no samozřejmě je tam toho víc. Hele, na to už kašlu. Kde, jak jsem vysoko. V diamantovém, no tak ještě bych to mohl takhle aspoň rozkopnout. Tam bude další a další. Dobře. No jo, jasně. Tuny železa. Rozsvítím si tady. A zazdím. Takže tady jsem přišel. Vezmu to sem. No. Konečně něco slepýho aspoň. Ne, já jsem to chtěl praštit jenom. Tak. Takže druhá chodba. Ta se mi taky líbí. A třetí chodba. Ta bude složitější. Tady je nějaký štěrk, podezřelej. Skoro to vypadá, že to někam vede. Sakra. Potom se podívám cestou zpátky, což bude asi brzo. Ano. Slyším lávu. Poslechnu. Někde daleko, ale tady jsem ji slyšel víc. Jsou nějaký zase kazy na tom spoji. Není zatím náhodou něco. Nevypadá to, ale slyším lávu ještě víc. Nejdu tam. Jenom takhle osvětlím, abych věděl, že jsem tam byl. Tady jsem se chtěl podívat, co se to tady děje. Vede to vůbec někam, nebo je to jenom sloup? No to nikam nevede. Je, oni mě chtěli nachytat. No, nevadí. Tak, tady můžu vzít tyhle dvě uhlí, které doufám budou jenom dvě. Samozřejmě ne. To nechci. Takže jdu dál. Tak, takže tady jsem to všechno prozkoumal.
takže můžu jít zpátky. Kromě té bublající lávy za zdí někde. Zpátky hezky, doufám, že se nestratím, měl jsem to tady všechno značený dobře, tudy jsem přišel. Já jsem sem nešel, takže jdeme. Aha. Takže to nikam nevede. Takže jdu zpátky. Ale tady tak kouká. No. Tudy jsem přišel určitě. Jo. A tady jsem někde koukal horem. Jo. Tam. A nechal jsem tam železo. Jak je to možný? No. Chtěl by to nějaký vysavač. Štěrk, ne? Zase mám tu štěrku. Ne, nepolezu tam. Nechám to tam. Zase láva. A zase by tam mohly být diamanty. Zazdím, aby nikdo nic nepoznal. Tak, a to je nějaký malý. Tady bude kulový. A to teda jenom tak cvičně v obkopu. Kdyby náhodou... Aha. To není dobrý. No nic, tak se vrátím. Třeba narazím cestou na ten krafťák. Co jsem tam někde dal. Ten bude ale ještě asi dost daleko. No uvidím. Tudy. Tudy. Tam jsem to prozkoumal všechno. Asi jo. Jo, tady jsem vyskákal nahoru. Jenže já jsem tam vyskákal. No jo, to se přizabiju, sakra. Co teď? Ale to bych mohl ještě dost přežít. No. Aspoň to trošku zmírním o jednu kostičku. Srdíčko mi to vzalo. To je v pohodě. Tak. Takže tady jsem všude byl, to je v pohodě. Tady je voda. Ještě někde jsem viděl, nebo to byla ta díra, tahle díra. Jo, to byla ona. Tak. Takže já se pomalu vracím. Tamhle u té vody jsem nebyl. Jo, ale já bych chtěl najít ten krafťák. Tady je. To je zase takový divný místo tohleto. No. Tam je spawner. No jasně. Co dělám? To nechci. Jo, chci. Klacky chci. Takhle vyměním to, udělám z toho krumpáč, krumpáče 2. To už asi ne, to už asi nebudu potřebovat. No, ještě něco potřebuji, něčeho se potřebuji zbavit. Vočí, vajíčka, šutry pít, tenhle ten, jak se to jmenuje, ale ještě tady máme tohle, taky můžu zahodit. Tak.
Kam jsem to říkal, že půjdu tady ten sloup zase. Tam nahoru jsem šel. Nevím, jestli to... Jo, tam jsem to neprozkoumal. Nechtěl jsem tam jít, nechtěl jsem jít jinam nahoru. Myslím, že ne. Jo, tamhle jsem chtěl jít, do té vody. No, tak nejdřív to prozkoumám tady, možná se tam dostanu tady tím směrem taky. Tady když půjdu dolů, tak se tam určitě dostanu. A možná se tam dostanu i když půjdu tam. Kolik mám už toho železa? Šedesát čtyři a skoro dalších 64. Už to nebudu mít kam dávat, budu muset vyhodit šutry. To mi nevadí. Tohle vede tam, jo. Tak to asi k té vodě nepovede. Ne, to nepovede nikam. Takže jediná cesta je k vodě, ale tam bych mohl jít i... Tohle bych mohl takhle zrušit. Tam bych mohl jít tou druhou stranou, no a tak tam vlezu tudy. Tak jo, tudy bych vyjel. Tamhle ještě něco. Takže, co je to tady za rozbořenost? A jo. Tak kdybych mohl vejít. Zase nějaká láva. Ano, diamanty. Nic. Nic se neozývá. Takže... Pak ještě nesmím zapomenout na tu... Ne, tam to nikam nevede, to známe. Na tu díru nad vodou. Tam se taky musím podívat. Když mi zase došly pochodně. 56. No, nepřátelé se taky nějak přestali rojit. Mám to tady pokoušet. Musím být opatrnej. Radši to zaleju, než abych do toho zahučel. Ohle, že by to někam vedlo. Že to tady pokosím trochu. Pár želez. To spravím. A co je to tady? Nic? Nebo něco? Nic. Ale železo jako obvykle tady je. Aha. Už to tady... Ahle, já mám za prvý hlad. Za druhý musím vyhodit jeden šutr a vyměním ho za jeden ten jednu rudu, ale uhlí ho mám dost, i když ubejvá. Takže tady jsem byl dobrý. Zbývá další strana. Tam jsem taky byl. Tady bych to mohl trochu osvítit, aby bylo vidět, že jsem tady byl. A nebo bych mohl rovnou vypnout tu vodu. Aspoň tady. No.
Jenže. Teďka musím tamhle do té tmy. A tamhle bych se chtěl podívat. Takže nejdřív půjdu tady do toho. Počkej, díra nad vodou. To je tohle? To nevypadá jako díra nad vodou. Tady je díra nad vodou. Jo, a tady už jsem všude byl. Tam je nějaká tma. Že by to někam vedlo. Co by se hodilo občas mít házecí tu pochodeň, která svítí. No, jsem se chtěl jít. Tak, tady to vypadá diamantově. Ale takhle a takhle to udělám. A takhle a takhle. A jsem tady. No, něco modrýho tady je, ale diamant to není. To je škoda. A brát to nebudu. Asi jenom uhlí. Že pokud se nepletu, tak tady ta modrá věc je jenom na to. Na obarvení. Třeba vlny na modro a podobně. Tady je to docela velký. Tady by mohly být diamanty. Že jo, dejte mi nějaký ještě. Asi tady teda ještě zalopatím, když je tady ta příležitost. Jsem vůbec na té výšce? Jsem. Mám brát tu hlínu, ona se taky občas hodí, že bych zahodil šutry, tolik šutrů. Nebo maso, že bych zahodil maso. Pozbírám si hlínu. A ještě si vemu tady ten železňák. Tady rozsvítím. Tak, pokračuju v krasojízdě do slepý uličky, jak to tak vypadá. Nejsou tady nikde? Nejsou. A tohle, no, je to fakt slepá ulička. No nic. Takže zase zpátky, tohle můžu rozsvítit. Jsou takový děury. Já je viděl ze zhora. No. Začnu železem. Tím nemůžu nic kazit. Tak. Jajajaj. Fuj, tady byl. Tady ti nemůžu nic kazit, no. Sakra. Malinku, bojím. Uklouzne mi noha, a co potom? Ještě, že mám pomalý krumpáč. A hodou bych kopnul pod sebe. To by nedopadlo dobře. To tady zaleju. Puste mě, vodo. Skočím tam. To asi nemá cenu tady takhle blbnout. To prostě ještě uhasím, ještě jednou. Tak. Teď to uhasím tady. Podívám se sem, do tady toho koutku. On je to docela velký koutek. Znemožním. Aha, ono to dokonce někam vede. Tak, zaberu si železo.
Mně se zdá, že se zase zasekly ty příšery, už jsem toho žádnou neviděl. Ani neslyšel. To je všechno propojený. Diamanty nikde. Tamhle to taky vede někam. Tamhle nahoře jsem naštěstí už byl. Takže tamhle se potřebuji podívat. Žádná modrá kostička. Nevidím tady. Tady chodba akorát pro lávu. O, zlato. Zlato je sice hezký, ale toho mám habaděj. Něco se spláchnu. Tohleto rozsvítím. No jo. Tak tamhle nahoře, tam jsem byl. Ještě to pořádně doosvítím a přitom si vemu železo. A jo, to bylo. Jo, to je ten druhý směr, kterým jsem chtěl jít. Já jsem s ním přišel teďka. Zlato, kolik mám? 41, no, tak mohl bych ho vzít ještě, abych doplnil stav. Železo, jenom jedno, jo. To je podezřelý. Tamhle. Proč jsem to tady nedohasil? Protože je to zbytečný. No a to je asi všechno. Tady, takže já budu moct jít nahoru. Ne, není to všechno. Tady jsem. Tady jsem neskončil. Příšery! Já jsem vás nechtěl zrovna volat. To vytěžil tuhle jednu kostku. Jo. A další. Je, člověk se o nich zmíní a oni se tady začnou rodit. Já jsem nečekal takový uposlechnutí. Tam jsem ještě nebyl. Tak já ho musím jít zabít. A to jsem myslel, že bude klid už. No, hezky jsi to tady srovnal. Co vy tady? Jedna, dvě. Tak, zkušenosti dejte. Kytka, to je ten orientační bod. Ale ještě jsem tam nedošel. Skončil jsem tady někde. Než mě vyrušil creeper, mě tady naznačil, že si tady mám dělat schody. Tak. Takže příšery zaseknutý nejsou. No a to tady uhasím celý. Ať je klid. No a jdu tam. Tady ale už nebudu vědět. Kudy se vrátit? Už skoro nevím teď. Tady musím dělat nějaký takovýhle centrum.
Takže tamhle jsem byl, tady jsem nebyl. Takže jdu sem. Zase tohleto za útvar zničit. Je tady vidět. Tak. Tohle bych mohl rozsvítit. Tak tamhle nahoru, jo. Tady je to teda prozkoumaný s tou kytkou. Není. Až se vrátím sem do toho středu, tak tu vodu musím prozkoumat nahoře a dole. Protože tam by něco mohlo být. Tady to si ještě můžu rozsvítit, ale ne takhle. Ale tam jsou ještě zkušenosti, ty si vemu. Tak. Šišmarja. Takže u kytky prozkoumat vodu už jenom nahoře. Jo.